večer, děkuji za pozvání. Já jsem sám přemýšlel, proč jste mě pozvali, proč jste nepozvali třeba moje kolegy politiky, kteří jsou na tom skutečně závislí, jako například kolega Škromach, který takhle vidí přes ramena kolegy Rata, takhle, jak vlastně v těch sněmovních týmech vysí pořád na Facebooku. Solí tam všechny svý články a nápady, jak prospět téhle zemi. A tak jsem si říkal, že možná je to proto, protože v souvislosti s těmi články, které v tištěných médiích se objevovaly kolem politiku a Facebooku, tak jsem byl citován jako jeden z těch, kdo to aktivně vlastně poměrně dlouhodobu používají. Tak vám řeknu ve stručnosti. Já jsem dostal před nevím, 2,5 lety, možná 3, nějakou pozvánku s přáteli z Kanady, tím dal jsem se na to, co to vlastně je. Začal jsem to používat pro kontakt se svými přáteli po světě a teprve dlouho poté jsem pochopil, že je možné to používat vlastně i komunikaci politické.